Je mi 37 let a jsem lékárnice momentálně na mateřské dovolené. V noci mě probudila velice silná bolest v krku, protože těch bolestí v krku jsem pár prodělala, tak jsem vnímala, že to jen tak neodezní samo a že budu muset něco použít. Ale protože jsem zrovna byla v období kojení, tak jsem ty možnosti měla velmi omezené. Proto mě hned napadl ultrakomplex, který jsem už v té době používala dlouhodobě, cirka 5 týdnů, tak jak je předepsané množství. A v tu noc, kdy mě ta bolest probudila, jsem si vzala ještě další extra dávku navíc a šla spát. Ráno ta bolest byla tak na 60%, během dne spadla na 30%, večer trošičku vylezla potom na 40%, tam bylo malé zhoršení, nicméně druhý den ráno už byla jenom na 20%, během dne to spadlo na těch 10% a třetí den absolutně bez potíží. Byla jsem šokovaná, protože to jsem nezažila s žádným přípravkem a nevěřila bych tomu, kdybych to sama nezažila na vlastní kůži, protože ten průběh znám, ta bolest byla výrazná, hned mi hlavou proběhlo, že to může být angína, protože jsem opravdu nemohla polknout. A když jsem se léčila sama, tak mě to trvalo většinou tak týden, než odezněly nějaké příznaky, pokud to opravdu teda angína nebyla, tam už jsou nutná samozřejmě antibiotika. Druhá zkušenost, co mě absolutně šokovala v tom nejlepším slova smyslu při užívání ultrakomplexu, byl gynekologický zánět, který jsem už prodělala opakovaně asi po třetí v celkem krátké době za sebou, takže ty příznaky, když se objevovaly, když nastupovaly, jsem spolehlivě poznala a říkala jsem si ojej, protože to nebylo nic příjemného. Naopak to onemocnění se projevuje velkými bolestmi, zánětem a celkovou takovou schváceností. Takže opět mě napadlo, že bych mohla vyzkoušet ultrakomplex a velice mě překvapil. Ty potíže se mi rozjížděly opět během dne, kdy večer už vygradovaly takovým způsobem, že jsem si říkala, tak zkusím ultrakomplex. Když nezabere, tak jdu k doktorovi. A večer jsem si vzala opět extra dávku, protože to bylo také v té době, kdy jsem ultrakomplex užívala dlouhodobě, v té době cirka druhý měsíc. Po té dávce asi 2 hodiny na to tělo začalo velice bouřlivě reagovat. A to tak, že se rozjela vnitřní horkost a vnímala jsem, jak tělo spustilo všechny své obranné mechanismy úplně na 100% a jede, aby se s tím vypořádalo. Šla jsem spát a byla jsem zvědavá, co se z toho vyklube, kterým směrem se to zvrtne. A překvapení mi bylo, když ráno tělo vyloučilo velké množství hnisu a jako když se luskne, tak bylo po deboce. A já nemusela k lékaři. Nevěřila bych tomu. Opravdu bych tomu nevěřila, kdybych to nezažila na vlastní kůži. Proto bych rozhodně vyzvala všechny, kdo mají potíže a zároveň zdravotní omezení, ať vyzkouší ultrakomplex, protože díky tomu, že jsem ze zdravotnické branže, tak si troufám říct, že toho malinko vidím a ten ultrakomplex rozhodně funguje způsobem, který je naprosto neodiskutovatelný. Prostě ta zkušenost je jasná.